Já se jmenuji Jeník. Budu vám vyprávět jeden neuvěřitelný příběh z jednoho malého kláštera na kraji lesa. Kdysi jsem býval úplně stejný jako většina z vás. Byl jsem flákač, chlastal jsem a žádná holka v okruhu 100 kilometrů mě nechtěla. Můj život neměl smysl, ale jednoho večera se zčista jasna zjevil anděl a pověděl mi o tom krásném místě. Na nic jsem nečekal a vydal se tam. Při mé cestě za očištěním jsem potkal spoustu lidí. Získal jsem přátele, našel jsem lásku a mnohému se naučil. Že je to neuvěřitelné? Tak pojďte sem. Stop! Tak co, ryžo? Bylo to dobrý? Nakřenil jsem se tam moc nebo tak něco? Hele, kdo tohle scénář napsal? Pěkná blbost, co? No jo, no. No tak, co bude? Už můžu slíst, nebo to budeme točit znova? Hej lidi, vnímáte mě vůbec?